Takže vítejte lidi, já jsem Pauli, to je další našeho gameplay ze hry Anno 2205. A my jsme opět zpět a jdeme pokračovat ve hře. A jdeme pokračovat ve hře tady na naší první mapě, kde sice není náš quest, ale máme tady další jiný quest. A to je postavení téhleté obří přehrady, nebo co to ve skutečnosti je. To bude, máme třetí krok, už se blížíme pomalu k dokončení tohoto questu. Možná to ještě bude chvilku trvat, ale uvidíme. Takže, pokud jsem tu, měli jsme tohoto připojit. Sakra, teď jsem to asi odpojil, nevadí. Ne, napojili jsme to, paráda. Teď máme dělat teda co? Pokud jsem to dobře pochopil, tak máme sledovat signál. Sleduju signál. Paráda. Já tě následuju. Ne! O můj bože, tohleto bude asi chvilku trvat. Ok, máme tohoto následovat. Dobře, ať to dělá, co to dělá, točí se to furt za sebou. Furt se to točí. Follow drone. A něco. Collect turbines goes in clock. Je tu ještě co mám dělat, mám to ale následovat. Mám to následovat, abych mohl něco nazbírat. Ok. Co tohle to má jako bejt? Paráda. Co to je? Výborně. Takže my máme... OK, pojďme, jdeme dělat kolečka. Předtím jsme dělali kolečka a něco jsme našli. Uvidíme, co se stane teď. Očividně se zatím nic nestalo. Jasně, musíme sledovat ten signál. Teď už to chápu. Tady. Paráda. Tak co dál? OK, další by mě být někde tím směrem. Takže hezky za mnou, OK. Tady máme další. Takže sbírat 7, Kam dál? OK. Dál pokračujeme tudy. Rozumím ti. Rozumím ti ty divná věci. Myslím, že jsme hodně blízko. Trošku to musím oddálit, aby jsme něco viděli. A myslím, že jsme blízko. To tady někde bude. Někde to tady musí být. Zatím rovně. To bude možná asi tady někde. Sakra, ty na mě teď nemluv. Tady máme to. To je čtvrtý. Kam teď? Sem? Jasně, já vím, že bych měl dělat nějaké vylepšení. Jako tam dolů? Mně osobně nepřijde jako nejlepší nápad. Tam nejedeme. To je si se možně, ty si myslíš, že to je dobrý nápad, a já si to nemyslím. Opravdu si to myslíš, že to je dobrý nápad, tahle tam, Geniální. Tady byla další. A tak, objev se. Tak ještě potřebujeme jeden. A ten je někde tady? Ještě někde je, kousek vedle. Ještě kousek vedle. Tady bude nějaký kolekt. Paráda. A máme to přivést sem? Sem. Tak do toho. Mezitím krásně získáváme peníze, co hodně peněz získáváme. To je výborné. Koukám, že tohle máme asi maximum. A víte co, pojďme to zkusit prodat. Mně se fakt nezdá, že by to mělo, že by to tak blbě fungovalo. Tudíž budeme prodávat tohle. Odsaď. Sem. Prodáme to. Prodej to. A je mi úplně jedno, jestli to bude fungovat nebo ne.
connect. It seems you value efficiency. Uvidíme. Vypadá to, co jsme splnili. I have a job for you. Ano, má pro mě úkol. Co to je? OK. Musíme teďka trošku víc energie, což by neměl být problém. Jiný co uděláme, takže... Moment, neměl jsem tady pauzu? Tady jsem měl pauzu, dobře. Tohle zapneme. Což znamená, že... Teď by to... OK, tady to může být i vypnuté? OK, takže musíme prostě tam získat trošku energie. Ať nám pomoci přicházet na to, co dělají tyhle ty moduly. Začínám to malu chápat, když jsem nemusel stavět tunu těch všech solárních a větrných elektráren. Energy, proč to nefunguje tak, jak si přeju? Tohle by mělo teoreticky fungovat. Máme 494 z 500. Čeho máme 494? Možná to čtu blbě. I se mi to nezdá. Maintain energy. To by snad mělo fungovat, ne? Ne? Očividně to fungovat nebude. OK, tak tomu asi dáme chvilku pauzu. A mezi tím se tam můžeme pádnout trošku jiného. Třeba na tohleto přijdeme. Postupně, tudíž. Určitě třeba víc peněz, ale to, co jsme taky chtěli postavit. Můžeme udělat tohle, tohle? Ne, nemůžeme, OK. To, co jsme 100% chtěli postavit, bylo tohle. Můžeme to už postavit? 1800, paráda. Tak to určitě máme. Použijeme nějaké cesty opět, aby jsme to trošku propojili. Což by teoreticky mělo znamenat. Máme 16 tohohle. Když tohle to zapneme, tak máme 8 tohohle a zapneme tohle. Máme... Výborně, něco z tohohle. Musíme zapnout tuhle tu větrnou elektrárnu. Zapínáme. No, paráda, jak to najednou krásně funguje. To bychom měli teda tohleto. Ty máš problémy s nedostatkem tohohle. Problém s nedostatkem tohohle. Ne, nebudem to řešit tím, že dáme další. To už jsme zjistili, že není dobrý nápad. Prostě sem jednoduše přidáme další do tu místnost. Nebo co to je. Paráda. Teď máš problém ale s tím. Co by sem dal také ještě třeba jeden ten modul. Už to bude lepší? Paráda. Vy máte zatím všechno? Vy máte podle mě úplně všechno. Tudíž tím začínáme získávat tyhle ty věci, které už jsou dokonce v plusu. Paráda. Ovšem, budeme mít zase problém s těma zelenýma věcma. Bam. Problémy nebudou. Máme problémy s vitaminovými drinkama. Jaké to jsou problémy? OK, už jsem zjistil, že můžu jednoduše krásně vylepšit. Vylepšíme. S čím máme tady problém? Není problém? Je problém. Biorezin je problém. Musíme postavit nějakou další farmu. Nebo jednoduše tuhle tu stávající rozšířit. Nádhera. Stále máme trošku problémy s těma věcma. Aha, protože tohoto je něco úplně jiného. Dobře. Vitaminové drinky jsou tady. Tak, to je v pořádku, se s vámi málo jí. Máme málo ovoce. Přidáme sem další ovocnou farmu. Vím, vypadá to máme všechno v pořádku, krom toho, že máme nedostatek elektřiny, což vyřešíme tím, že tohle zapneme. Výborně, všechno tady funguje tak, jak má. Nebo ne tak, jak má, ale funguje to přijatelně na můj vkus. Výborně. Ovšem, klesly nám opět brutálně peníze, což se dá nahradit jedním způsobem, a to vylepšit některé další budovy. Musím přiznat, že se mi to tady opravdu nelíbí, jak jsem to tady celé zařídil. Jsou tady všechny ty mezery někde. Zvlášť třeba tahle ta obří mezera, jako hnusná. Proto bych tohleto možná trošičku upravil, i když teoreticky tady jsou nějaký věci. Nějaký takové třeba parky. To stojí tunu peněz, dobře. Tak na to kašlu. Já bych tady teoreticky taky mohl udělat tohleto všude, ovšem. Dobře, se to trošku upravíme tady. Zbavme se tohle. Těch domů se zbavme. A pokud mé výpočty nelžou, tak jsem schopný udělat tohle. Tohle.
Don't ask me how I arranged this, but you will be granted a special loan. Paráda, dostali jsme nějakou půjčku, paráda. To jste na mě opravdu hodný. A teď můžeme provést nějaké upgradey. Evidentně máme hodně této biohmoty, která to potřebujeme. A ku podivu nám nic nebrání. Trošku jsme to tady vylepšili, tady by to taky chtěl vylepšit, ale no co? A Corporation Level 6. Paráda, získáváme peníze, peníze jsme získali, to je v podstatě to, co je pro mě nejdůležitější, asi jsme získali peníze. Ty peníze hodně potřebujeme. Na tomhle tom se tím pracuje, na tom se pracuje. Na Iridium, tady těžíme Iridium. Ne, tady těžíme Iridium. My někde těžíme Iridium. Tak, divně se nezdá, že by někdo těžili Iridium. Construction of new building types. Nebo tradenout, ok, to je nepotřebu. Jo, takhle, už jsem to pochopil. Tady někde můžeme utratit Iridium. Construction cost, credit 13. Tak, je divné. Zase tady můžeme někde utratit Iridium. Já, to by asi tady možná. Drone. Ne, to už někde určitě můžeme utratit Iridium. Petrochemicals. Nikde nevidím, kde bych to mohl udělat. Každopádně to nevadí, to není potřeba úplně dělat. Za 15 vteřin splníme tuhle tu část questu. Podíváme se, jak nám to tady tím funguje. Potřebujeme další vitaminové drinky. Takže bychom to asi měli trošku dál rozšířit, tohleto. Paráda. Tak ok. Ok, musím opět trošku rozšířit naše ovoce, ale... My jsme tady možnost krásně přesouvat budovy. Ano, paráda. Tak tohleto přesuneme sem. A, jo, to je v pořádku, tady to necháme. A trošku tady opět vylepšíme, protože musíme ty farmy, které jsme už koupili, předtím, když jsem ještě netušil, jak tohle ta hra vlastně funguje, tak je musíme začít trošku přesouvat a fungovat s nima. Aby byly lepší. To tady se týká rýže. Rýže je tady. To je tady taky trošku stísněná, ji přesuneme ji sem. Ne, už to nebudeme přesouvat. No, jsem to asi přesunul ještě jednou. A hodíme sem nějaké další rýžové pole. Je to všechno v pořádku? Výborně, všechno funguje. Máme další část questu. Další část questu. Spaceport deliver the cargo to Mintine's plane. Ok. Takže, co to máme dělat? Load your vehicle. Chápu, got it. To se nedělá tady odsaď. To se dělá... Tady odsaď. Potřebuju tě dostat... Co je můj space kravina? Moje space kravina je tohle? Paráda, takže lodičko, běž, máš práci. Na tom se ta pracuje, tohoto jsme tím odložili. Tohle to je blbost, která se nedá dát pryč. Je zpět Iridium. Jo, to jsou zatím zbytečnosti, ok. Máme obyvatel, vyděláváme tunu peněz, což je důležité. Můžeme si dovolit další upgrade, evidentně. Já upgradeuju hlavně tyhle ty velké budovy. Už evidentně nemůžeme opět si dovolit upgrade, netuším proč. Promotion not possible. Mě zajímalo, proč není, teď to nemůžu třeba teď vylepšit. Protože teď nikdo se nechce vylepšit, doukám. Dobře, to dává smysl docela, to dává smysl. Co kdybych tady to trošku upravil? Tohle se zbavíme. A tuhle tu kravinu přesuneme sem. Výborně. Trošku tady musíme to město trošku upravit, aby fungovalo tak, jak si přejeme. Tady se to je ten border, ten zaplníme parkama. 500 to stojí, jo, můj bože. Nahníme si nějaký parkovací sloty. Nevím, jak vůbec to funguje, parkovací sloty. Achievement. Park. Proč ne, vypadá to trošku lépe. Tady vlastně, to se možná bude nakonec hodit. Tady můžeme takhle umisťovat nějaké parkovací sloty. Lidi budou moct parkovat. Podle mě budeme všichni spokojení nakonec. Výborně. Tohoto už je hotové. Už si nabral, co potřebuješ. Paráda. A teď to máš dovést sem. Sakra, ten už mě začne docela štvát. Mám, vlastně mám vylepšovat úplně všechno podle něj. Ok. Proč ne?
Mám vylepšit tohle? Ano, mám vylepšit tohle. Počul si kreditu, skoro žádný kredity. Paráda, děkuji, těsně poradil. To asi zatím dělat nemůžu, dobře. Tohle tom se pracuje, to jsme tím vynechali. Takže, nějaké problémy, všechno je v pořádku produkované. Všechno se v pořádku produkuje. Nemůžeme nic vylepšit? Nemůžeme nic vylepšit, protože... Co potřebujete? Máte všechno. Missing building of this type. Nechápu, co to znamená. Nevadí. Chybí nám nějaký budovy. To je klidně, možná nám nic takového chybí. Už to je tady? No a teď co s tím mám dělat? Deliver, make... Je to ono? Je to ono. Tudíž... Pokud jsme to nabrali... Ok, pravděpodobně jsme to nenabrali, takže ještě jednou zpátky. Ještě jednou zpátky teda. Ok. Tak a my mezi tím se posuneme opět trošku a budeme dál stavět. No, teoreticky je tady opět nějaké tu na prostoru, na stavbu nebo takového, uvidíme. Tady to je takové hnusné. Aha, mě třeba tahle ta budova, ta by určitě měla být třeba tady. Kdyby to mi tady třeba prostředkem můžu vést cestu, která bude končit takhle tady. A tady možná můžu nechat trošku místa na upgradey. Tohle to... Jako ono teoreticky. Tohle to bych mohl klidně zničit. Tu jsou na to nějaký peníze, když to zničím? Paráda, dostanu. To je, rozhodně to nepotřebuju. Protože já můžu úplně v klidu. Chcem přidat další modul. A bude to úplně v klidu. A ušetří to místo. Tudíž tohle uděláme. Ok, teď už zkusíme splnit ten quest. Takže ty. Aha, zapomněl jsem kliknout na tohleto. Dobře. Očividně moje chyba. Tak a teď, bam, jen do toho. Tak naše místečko vypadá docela dobře. Tak nad tím přemýšlím, opět možná použijeme opět trošku těch věcí. Sem můžeme jít nějaký park, proč ne? Tady nevím, co s tím ještě uděláme. Je ty park všechno v pořádku, tady můžeme hodit nějaké parkovací místa. Výborně. Výborně, nevím, co mám dělat třeba s tím domem. Když pokud se nepletu, tak sem by se mělo podat tak jeden dům, paráda. To znamená, že tady můžeme jít rovně. Tohleto něco se asi dá zase pryč, já jsem tady prostě nelíbí. A radši si všechnu elektřinu budu dělat na jednom místě. Nevím, kolik se můžu narvat modulů, ale to očekám, že zjistíme. Ok, akorát jsme to zjistili. Když tuhle jednu můžeme nechat funkční a tuhle jednu můžeme nechat funkční. Tak, ok. Teď jsem úplně zbytečně utratil nějaký peníze, ale kvůli tomu, aby... Pryč. Ve skutečnosti můžeme se zbavit úplně všech těch věcí. Vím, že utrácím úplně zbytečně kredity, peníze, suroviny, cokoliv. Ale, no co, získáme tím trošku místa. Ještě někde mám nějakou takovouhle kravinu. Tady. Ok, získáme tím místo, máme totiž tolik elektřiny, až to bolí, protože se nám podařilo postavit naši první vodní elektrárnu. Paráda. Mám nějaké další questy, krom toho, že máme vylepšovat všechno. Můžu potom stavit další? Co ty po mně potřebuješ? Aha, musíme mít level 10. Dobře, začínám to chápat. Takže máme pořádný příjem, pro musíme aspoň jedno město pořádně vytunit, aby to fungovalo. Pořádně tam je ta moje korporace. A já bych řekl, že můžeme pokračovat v další stavbě. Tak, ok. Tady bych mohl dát zase nějaké velké budovy. Ok, aspoň takhle jeden. Takhle aspoň trošku. Můžeme úplně udělat nějaké upgradey. Upgrade. Jen do toho. Jednu tu velkou taky vyupgradeujeme. Takže máme už docela hodně obyvatel, elektřina, všechno vypadá docela v pořádku. Vypadá tohleto město je opravdu na tom dobře. Já jsme na tom tady, au, začínáme mít málo tohohle. Toho máme málo, dobře, přidáme další tuhle věc, teď máme málo tohohle. Přidáme taky další věc. A říkám, že tady tohoto město opravdu funguje naprosto ideálně.
Tudíž v dnešním díle jsme opravdu krásně toto město vylepšili a to znamená, že tohle bude jako z dnešního dílu. Já vám všem moc děkuji za shrnutí, pokud se vám video líbí, bude to like, mě potěšit, a těším se příště, takže zatím.